žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9714 linky S40 společnosti České dráhy ze směru Kralupy nad Vltavou přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Blony. Pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9714 linky S40 společnosti České dráhy ze směru Kralupy nad Vltavou, který dále pokračuje ve směru Dolný přijíždí na čtvrtou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Osobní vlak číslo 9714 linky S40 společnosti České dráhy ve směru Dolný odjede ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 9714 linky S40 společnosti České dráhy ve směru Dolný. Pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Odjede ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9735 linky S40 společnosti České dráhy ve směru Podleší a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Odjede ze třetí koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9715 linky S40 společnosti České dráhy ze směru Louny přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Podlešín a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 17 hodin 29 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.